Sportovci kritizují bývalou ministryni školství a současnou poslankyni za ČSSD Kateřinu Valachovou. Chtějí po ní, aby se omluvila za škody, které podle nich českému sportu způsobila. A to pozastavením kontroverzních dotací prý totiž přivedla sport na pokraj bankrotu. Vadí sportovcům celý systém dotací nebo jejich pozastavení? Co měla ministryně dělat ve chvíli, kdy dotace začala šetřit policie? A jak by měl být sport financován? Mým dnešním hostem je prezident Českého tenisového svazu Ivo Kaderka. Dobrý den, vítám vás. Hezký dobrý den. Vy jste včera na valné hromadě České unie sportu řekl, a teď se předem posluchačům omlouvám za vulgární výraz, ale cituji vás. Kateřina Valachová způsobila rozvrat toho, co tady bez problému 25 let fungovalo. Že se sport stal toxickým prostředím a že sportovní funkcionáři se pro veřejnost stali kontroverzní hovada. Přivedla sport na pokraj bankrotu. Myslíte vážně, že to byla skutečně Kateřina Valachová, kdo může za špatnou pověst českých sportovních funkcionářů? No tak mě úplně udivuje váš dotaz, ne takhle na úvod. Zaprvé chtěl bych hrozně vědět, co je to vulgární slovo, protože my jsme takto byli velmi dlouho a někteří jsou ještě stále takhle vnímáni. A já si zatím 100% stojím a paní exministrině Kateřina Valachová způsobila skutečně totální apokalypsu, která nemá v moderní historii vývoje financování sportu a rozvoje sportu v České republice obdobu. Absolutní katastrofa, apokalypsa, zmar, to je výsledek její práce. Vy jste ale hovořil víceméně o tom, že může za to, že funkcionáři se stali pro veřejnost o němi kontroverzními hovady. Tak se ptám, jestli skutečně za to podle vás může Kateřina Valachová. Ano, podle mě za to může Kateřina Valachová, která z normálního prostředí, které fungovalo spontánně, které se vyvíjelo konsenzuálně zhruba 25 let. Já jsem, nevím, jestli to víte, ale ve své funkci 21. rok, takže ano, já mohu srovnávat, já jsem to sám prožil a já jsem zažil 14 ministrů, zažil jsem mnoho náměstků a zažil jsem také to, že jsem na to ministerstvu sám chvíli byl jako náměstek, takže já vím, jak ten sport fungoval, já vím, že neměl žádné problémy, žádný průšvih a s příchodem paní ministryně Valachové skončila transparentnost, naopak začala netransparentnost, chaos, zmatek a z toho vyplývaly všechny ty problémy. Pane Kaderko, a nemůžou si za tu pověst spíš sami sportovní funkcionáři? Například, když bych vzala jenom ten loňský zásah policie kvůli rozdělování sportovních dotací, tak obvinění v tom případě jsou dva úředníci ministerstva vnitra, tři sportovní funkcionáři. Ministerstva školství, pardon. Tři sportovní funkcionáři a třeba Česká unie sportu. Tak jestli to nejsou náhodou sami ti funkcionáři, kdo si za tu pověst. Paní redaktorko, já kdybych věděl, že začneme spolu mluvit tímto tónem, tak bych sem ani vůbec nechodil, protože já mám určitě mnoho důležitějších věcí, než sedět ve studiu a poslouchat tyhle ty věci. Sportovní funkcionáři nic neudělali. Ke sportovním funkcionářům by se mělo přistupovat s úctou a pokorou, protože tady odvádějí neskutečnou práci ve prospěch rozvoje českého sportu, starají se o děti, vychovávají mládež. Majorita z nich jsou dobrovolnými funkcionáři a samozřejmě to, co tady vzniklo, tak bohužel bylo výsledkem systému zmatku a chaosu, který zavedla tato dáma. A bohužel to odnesli lidé, kteří v podstatě plnili jenom to, do čeho byli zařazeni v manipulování a nuceni dělat paní ministryni a systémem, který tady vládl. Mně jenom šlo o to, jestli si za tu pověst nemohou sportovní funkcionáři sami a to třeba systémem, jakým rozdělují peníze, řekněme, jestli náhodou jejich úzké vztahy s politiky nejsou také tím, co jim kazí škraloup a pověst a dělá z nich právě to, jak vy jste sportovní funkcionáře v očích veřejnosti. Já jsem myslel, že se bavíme o tom, co včera proběhlo na valné hromadě České unie sportu, kde zástupci, a to majorita zhruba 95% zástupců největší sportovní organizace, čítající přes milion lidí, přijelo téměř jednohlasně usnesení o tom, že paní ministryně se za ty škody a za ty zmatky a za ten chaos, který českému sportu a dobrému jménu těm funkcionářům způsobila, aby se měla omluvit. Takže to je, si myslím, gro toho, proč jsem si myslel, že sem jdu a ne, abych odpovídal na otázky, jestli si za to můžou sami. Za co si mají moc? Za to, že se starají o sportovce, za to, že se starají o reprezentaci, dělají dobré jméno České republice, bojují o mezinárodní úspěchy, přivážejí medaile.
Řekněte mi, který segment, kromě českého sportu, ještě v té mezinárodní konkurenci je takto úspěšný, jak je český sport. Já už o mnoha produktech z České republiky nevím. Ano, já jsem hovořila o té pověsti českých sportovních funkcionářů a o tom jejich, jak vy to nazýváte, dobrém jménu, o čemž já jsem polemizovala. Vy jste také na té valné hromadě zmiňovali Český olympijský výbor, kritizovali jste to, že za peníze Českého olympijského výboru jezdili na olympijské hry úředníci ministerstva školství, kteří se spolu podíleli na rozhodování o tom, kam půjdou jednotlivé sportovní dotace. Řekněte mi, co třeba Český tenisový svaz zval někdy politiky na prestižní a úředníky ministerstva školství na úředníky české reprezentace, třeba při Davis Cupu do nějakých VIP loží? Ježiš, to je krásně, tak to je opravdu, opravdu nádherně položený dotaz. Samozřejmě, že pokud je nejvyšší sportovní akce na nejvyšší úrovni, jako třeba mistrovství světa družstev v tenisu, jako je Davisův pohár u mužů nebo Fed Cup u žen, tak samozřejmě, že zveme všechny představitele naší země a kdo přijme ve svém volném čase naše pozvání a přijde, tak to si velmi vážíme. Zveme prezidenta republiky, obvykle zveme ministra školství, obvykle zveme členy vlády, zveme samozřejmě naše obchodní partnery, kteří ze svého mimo jiné přispívají na to, aby ten sport mohl fungovat. Samozřejmě, ale já jsem se nebavil o olympijském výboru, já jsem k olympijskému výboru neřekl ani jedno slovo a o účasti politiku na olympiádě. Já vím, že třeba paní ministryně Valachová... Tak o tom hovořil pan Jansta, myslím, jestli se nepovedl. Dobře, ale dneska jsem tady já, bavíme se spolu o tom, co jsem řekl já, ne o co říkali třetí osoby. Já se ptám, protože jste tady vy, tak se ptám, jak to funguje v Českém tenisovém svazu. V Českém tenisovém svazu to funguje tak, jak to fungovat má, to znamená s úctou a pokorou zveme všechny vzácné hosty, ke kterým bezesporu patří významní představitelé tohoto státu, a to je všude na světě normální. A pokud jde o vztah českých sportovních funkcionářů s českými politiky, vy třeba k ním také máte blízko, vy jste působil na ministerstvu školství, byl jste poradce na ministerstvu financí v době, jestli se nepletu, ministrování pana Miroslava Kalouska. Já jsem byl dokonce dvakrát náměstek ministra, byl jsem náměstek ministryně školství, a to dvou ministryní, byl jsem dokonce první náměstek ministra pro místní rozvoj, byl jsem kdysi ředitel kanceláře ministra, byl jsem několikrát poradce řady ministrů, včetně ministra Kalouska v době, kdy právě začala probíhat ta finanční krize ve sportu, a ano, byl jsem v řadě významných funkcí, ale nevím, co to má společného teďka s naším rozhovorem o paní Valachové. Bavili jsme se o tom, že Český olympijský výbor za peníze určené pro sport zve politiky a úředníky na oficiální sportovní akce. Paní Valachová tam bezesporu byla, byly tam i dvě náměstkyně, máme krásné fotografie, dneska jsme se na ně dokonce dívali, jak si v olympijských českých barvách užívají krásného pobytu v Riu. Zeptejte se, jestli tam byli za své peníze nebo za čí, já nevím, já jsem to neplatil a dokonce mě to ani moc nezajímá. Posloucháte odpovědi prezidenta Českého tenisového svazu Ivo Kaderky. Vy jste v tom svém vystoupení na včerejší valné hromadě České unie sportu řekl, že Kateřina Valachová, jak už jsem zmínila, způsobila rozvrat českého sportu, že je český sport na pokraji bankrotu. Skutečně je ta situace nejhorší za dobu, za o něch 21 let, jak vy sám jste zmínil, kterou pamatujete? Protože já třeba v době pádu Sazky a pádu Aleše Hušáka, kterého mimochodem vy jste velmi dlouho ostře kritizoval, tak jsem slyšela podobné výroky o tom, že sport je na okraji. Doba roku 2010-11, kdy jsme přišli o Sazku vinou velké nekompetentnosti některých bývalých úředníků Českého svazu tělesné výchovy tehdejšího, tak tato doba byla procházka růžovou zahradou ve srovnání s apokalypsou, kterou způsobila paní Kateřina Valachová ve funkci ministryně školství, mládeže a tělovýchovy, co se týče financování sportu. Zastavila financování programu, některé programy byly dokonce zrušeny, to znamená, že kluby, oddíly, tělovýchovné jednoty přišly o peníze na údržbu a provoz, na které čekali celou dobu. Lhala, slibovala, manipulovala, nesplnila vůbec nic. A já dokonce na jednom takovém setkání všech prezidentů a předsedů sportovních svazů, které jsem svolal já, protože už jsem se na to nemohl dívat. A paní ministryně mě chtěla předběhnout, to znamená, svolala si svoje o dva dny dřív, přesto jsem tam byl. Tak jsem paní ministryni v našem rozhovoru upozornil na to, že očekává manipulace a lži, a využiju svého práva nahrát si naši debatu, náš rozhovor, protože očekávám soudní spor, to jsem si samozřejmě také nahrál. A mám všechny důkazy o tom, že ty věci, které tam proklamovala, byly samozřejmě fabulace, lži, sliby a nedošlo k jejich naplnění. Takže těch důkazů mám
dostatečné množství a mohl bych tady o nich povídat klidně 2 hodiny. Teď se jenom zeptám důkazů, k čemu? Vy se soudíte s paní bývalou ministryní? My se nesoudíme, protože paní ministryně pro nás přestala být zajímavá v okamžiku, kdy se na ní zavřela voda a zmizela v propadlišti dějin jako nejhorší ministr školství v porevoluční době od roku 89. Říkáme to my, sportovní prostředí. A možná jste si všimla, že včera proti ní a pro omluvu od této dámy hlasovalo 95% představitelů největší české organizace sportovní čítající přes milion, to už jsem vám říkal. Takže, ano, to jste říkal. Takže ano, nejhorší období, které mohlo být a my víme, kdo je jeho viníkem a ty důkazy o tom, že lhala a manipulovala, ty máme. A ty máme například ve formě jejich slibů, kterými se snažila manipulovat a vrážet klín mezi představitele sportovních svazů. A ty já kdykoliv můžu samozřejmě, protože jsem si je pořídil legálně a upozornil jsem na to, tak je kdykoliv mohu použít pro případ jakéhokoliv soudního projednávání. Já ještě náš dnešní rozhovor doplním o reakci paní bývalé ministryně Kateřiny Valachové, a to je reakce, kterou paní ministryně bývalá napsala na své facebookové stránky, kde uvedla, budu ji citovat, je to absurdní, já se nesnažila ovlivňovat dotace, za to jsou policií České republiky stíhání jiní lidé. Já naopak nastavila transparentní podmínky, ve kterých se neuměli či nechtěli pohybovat, protože jim daleko více vyhovuje kalná, netransparentní voda. Mimo jiné řekla, můj vzkaz je, když hledáte viníka, podívejte se do zrcadla. To jsou slova reakce tak, paní bývalé ministryně. To jsem strašně rád, protože si myslím, že ta dáma si naběhla ještě víc na vidle, než už si na ně naběhla dříve. A hlavně, jednak je to trošku úsměvné, ale ten konec je tak skandální, že si dokonce řada mých kolegů dneska telefonovala a přemýšlí o tom, že si tohle zrovna líbit nenechají, protože... A co s tím budete dělat? No, tak to bude otázka, ale určitě si to nenecháme líbit, protože pokud paní ministryně něco nastavila, tak to byla netransparentnost přidělování dotací, nerespektování jejich rozdělování podle schválených transparentních kritérií, takže žádnou transparentnost nezavedla. Nicméně to, že obviněna není ona, ale jsou jiní lidé, to uznáváte. No a co je na tom nového, to je rok stará věc, to šetření probíhá, já nebudu předjímat, ale to, co jsme všichni viděli, tak samozřejmě to je nejabsurdnější situace, která může být, protože tohle všechno zavinil systém paní Kateřiny Valachové. Tady byly stíháni, respektive obvinění 2 lidé, pan Pelta a paní náměstkyně Kratochvílová, za to, že někde snad v nějakém bytě, tady o tom mám krásný článek. Ano, těch článků o tom vyšla celá řada. No, a položil jsem včera otázku paní ministryně a dodnes neznám odpověď. Paní ministryně, byla jste v tom bytě? A my máme důkaz, že jste tam byla. Co jste tam dělala? A vy máte důkaz, že tam byla? Samozřejmě, že máme. A ten jste předložili někde. A že bych vám ho předkládal tady na tom místě, myslíte? Až bude potřeba, my ho předložíme a těch důkazů je dost. A ten hlavně si myslím, až bude potřeba. Vy novináři máte taky své zdroje a své důkazy, takže my víme, že paní ministryně do toho bytu docházela a já se ptám, jak je možné, že někteří lidé byli obviněni a ministryně, která řídila svoji náměstkyni, přímo řídila, věděla o každém jejím kroku a jeden z nejčelnějších představitelů naší země mi v té době napsal SMS-ku, mám ji dodnes schovanou, že paní náměstkyně bez pokynu paní ministryně nešla ani na WC, to znamená, jak je možné, Kateřino Valachová, že vaše náměstkyně je obviněná a vy jste chodila do stejného konspiračního bytu a nic se neděje? Jak je tohle možné? To je ta transparentnost, o které mluvíte. To je ta kalná voda? Pane Kaderko, jak je možné? To je ta kalná voda. Víte co, to není kalná voda, ale žumpa. A v té žumpě, bohužel, je paní ministryně. Pane Kaderko, jak je možné, že vy o tom máte důkazy a nedáte je policii, když říkáte, že... A proč vyhrával policii? Já to sleduju z pozadí. Podezření z trestného činu. Já nejsem ani svědek, já nic nemazím, mě nikdo neoslovil. Ale říkáte, že tady ty důkazy máte, takže máme. Kdyby vás policie oslovila, tak jste schopni předložit důkazy o tom, že paní Valachová... Bezesporu, já myslím, že policie ty důkazy má taky. Zejména ty odposlechy. Ale já myslím, že tady nejsme proto, ne. Já jenom říkám, že když si tady paní ministryně hraje s pojmy kalná voda, tak já říkám, že je potřeba, aby se nejdříve podívala do té žumpy, do které ona sama vlezla a přivedla český sport. Tak pojďme ještě k těm dotacím, k těm samotným penězům. Jak měla podle vás ministryně reagovat v situaci, kdy policie začala ten systém rozdělování dotací šetřit? Ona řekla, že tak, aby předešla chybám a pochybením, tak zastavuje rozdělování těch dotací. Pojďte mi říct, jak to No to je hrozně jednoduché. Paní ministryně jako právník by měla vědět, že pokud není jakékoliv pravomocné rozhodnutí soudu, anebo při nejmenším vydání předběžného opatření, tak nemá vůbec žádné právo jakékoliv vyplácení dotací veřejných prostředků zastavovat. Ona je jejich administrátorem, ano. A tohle to je všechno jenom taková
taková zástěrka, aby zakryla to, že nepracovala, že nic neudělala. Ona ty dotace měla vyplatit do konce března, ale ona si už jezdila po kampaních, už myslela na to, jak si zase bude jezdit, připravovat svoji půdu pro další volební období. A vzhledem k tomu, že na tom ministerstvu byl neskutečný zmatek a nic nebylo hotovo, taky se nakonec paradoxně ta situace, že začalo nějaké šetření, hrozně hodila, protože se za něj schovala. A je to zase další fabulace a je to další lež, že začalo šetření a proto paní ministryně musela zastavit dotace. Paní ministryně nesměla zastavit dotace, paní ministryně byla povinna splnit vládní usnesení, které jí ukládalo do konce března vyplatit peníze. Ona je nevyplatila a pak se schovala za zahájení policejního šetření. Vy jste před chvilkou řekl, že kvůli tomu byly zrušeny i některé kluby. Kolik jich bylo zrušeno? Ne kluby, kluby to jsem nikdy neřekl. Kde jste to slyšela? Vy jste to řekl před chvílí, nebo jsem si udělala špatnou kluby? Poznámku? Já nevím, z jakou poznámku jste si udělala, ale já jsem řekl, a to je pravda, že kluby museli mnohdy rušit akce, že bohužel kluby stály na pokraji finančního bankrotu, že některé kluby museli ukončovat činnost, ale to je napříč celým českým sportovním prostředím. Abych si to uměla představit, kolik takových akcí bylo zrušeno? Počkejte, a vy si myslíte, že já mám v kapse statistiku, kolik akcí bylo zrušeno na území České republiky? Myslíte, že jsem věštá skoula? Česká unie sportu si nevede takové statistiky, nebo ne? No určitě ne, to určitě ne. Takže dobře, já jsem jenom chtěla, abych si uměla představit jako přesně ten průmysl, dopad na... Jako kdyby si ministr průmyslu provedl statistiku, kolik zaniklo obchodních samoobsluh nebo obchodních jednotek ve středních Čechách. To taky si asi minister nevede, co myslíte? Skoro si myslím, že se takové dotace i vedou, ale o tom asi nemá jaké smysl... Jaké dotace se vedou? Počkejte. Takové statistiky vedou, ale o tom asi nemá smysl polemizovat. Ministerstvo školství před dvěma dny vystoupilo s tím, že už byly rozdělena velká část dotací v letošním roce, že na sport jde rekordních 3,7 miliardy korun. Jak je na tom tedy sport finančně teď, v tuto chvíli? Poté, no co tady už ministerstvo peníze dělí a říká, že dává víc, než tomu bylo v minulosti. Tak sport má konečně zase rozumného ministra, který si na nic nehraje, ale pracuje. A snaží se sportu pomoct, na rozdíl od Valachové, která si sport využívala k obrazu svému jako obal, jako svůj PR-ový obal na svém egu. Ministr Plaga ovšem to má hrozně těžké, protože to období, které tady takovýmto způsobem zaneřádila paní Valachová, dodnes působí dominovým efektem, to znamená, že ty věci, které se nabalily, museli řešit od začátku roku až do jarních měsíců a potom teprve mohli začít řešit věci příslušící těm programům letošního roku a já můžu říct, že pan ministr a jeho... Ale s čím jste teď spokojení tedy v zásadě? No tak spokojení jsme samozřejmě s tím, že ministerstvo vyplatilo peníze, které vyplatit mělo, ale je tam pochopitelně další historicky už dneska vlastně dědictví po paní Valachové, že byla zavedena některá velice limitující kritéria, které zatím brání a hledá se cesta ven, konsenzuálně dneska s ministerstvem, brání tomu ty peníze redistribuovat k jejich uživatelům, to znamená na místa, kde se ten sport opravdu provádí, do klubů, do tělovýchovných jednot, do oddílů. Takže a s tím je zatím legislativní zjednodušení takového systému. My bychom chtěli systém, který by nebyl komplikovaný, aby když sportovní svaz dostane peníze na organizaci sportu, tak aby skutečně mohl ty peníze posílat dolů, tam, kde ten sport probíhá, to znamená na turnaje, do klubu, do míst, kde se ty akce odehrávají. Vy mluvíte opakovaně o tom, že český sport by potřeboval zhruba 10 miliard korun ročně. Kdy podle vašeho odhadu je reálné, že by si sport na ty peníze sáhl? Jestli vůbec tak někdy? To zase mám věštit ze skleněné koule, já nevím. Žádný takový sport, příslip nemáte? Já vím, že sport je vysoce podfinancován, já vím, že pan premiér Babiš dal jakési přísliby, respektive předložil vizi, kam si myslí, že by se mohlo ve financování sportu dojít a ta vize je velmi rozumná, ale samozřejmě je tam zase množství otázek a nekonečné množství vstupů, které to mohou ovlivnit a vzhledem k tomu, že zaplať pánbu nejsem politik, ani ten, který o tom rozhoduje, tak nevím, nemůžu vám na to odpovědět a už vůbec nekdy. Takových bylo dnešních 20 minut Radiožurnálu s prezidentem Českého tenisového svazu Ivo Kaderkou. Děkuji vám za návštěvu ve studiu. A od mikrofonu se loučí Marie Bastlová. Radio